Si opravdu mají pro vás nachystané krásné písničky. No a pokud dovolíte, tak v těch dalších dvou skladbách bychom rádi zavzpomínali na velikého muzikanta. Tím je Antonín Orsa, který bohužel už se na nás dívá z toho muzikantského nebe. No a Vinařinka si připravila písničky z jeho opera Cestičkou od Hýsel a Olka z Ježova. Takže přátelé, pokud dovolíte, tyhle dvě písničky speciálně posíláme tam nahoru. Thank you.
krátká vzpomínka na pana Antonína Orsáka, který údajně s touto kapelou také hrával. Tak, ale pojďme dál, přátelé, v tom našem programu. Teď nás tady čekají skladby, které opět se otáčí na pana kapelníka Stany Žurka, protože já tady mám napsáno Pod zadníma horama. A kluci mě tady napovídají, že to je špatně, že pod zadníma nohama. Tak já... Horama!
Tak musím to upřesnit. Pane kapelníku, to je z vaší díly, takže co to vlastně znamená? Já přicházím, tato já pocházím z Humpolce, jo? To je na Vysočině a jsem na Moravu, jsem se oženil. Je tady krásně, tady se Staňou máme takovou jednu společnou věc, a to je barokní postava. Když se podíváš také z profilu na ní, jo? Tak tam je to krásně vidět. No, pojďme v té písničce, takže pod zadníma horama. Horama. Takže co to znamená? Co to je? Nebo kde to je? Tedna v Žeravicích je vnitřní teda zadní hory. Je to vlastně mezi Žeravicama a Těmicama. No a já když jsem chodil do sklepa trénovat na dostřílatku a destabilní. Ano. Trénovat, jo? Ano, trénovat. Tak jsem se díval do té dveří různě. Trval jsem si jedničku prvánskýho modrýho tenkrát, to si pamatuju. Potom už nic, ale si nepamatuješ. To mi nepamatuju. Právě jsem to napsal potom. Takže prostě takový prostě nějaký významný, prostě takový na ty kraje, na to všechno, no a tam jsem to vlastně napsal nějaké slova, tady ten, nějakou tu melodii, tam jsem to panu učitelovi Vyníkovi tady, jestli se na to nepodíval, no a Jirka se na to podíval a vznikla vlastně tato píce, nebo tento další. Ale můžu říct, že co už jsem si od muzikantů vystál a co už je to stálo, tak teda je to těžké. To bylo tak krásný příjme. A v případě, kde bude to jedna písnička pod zadníma horama, je ta první a ta druhá má název Dám ti na památku. Thank you.
Tak něco málo o mě, já se pocházím, a to jsem už tady říkal, z Humpolce. Studoval jsem v Českých Budějovicích konzervatoř, no a potom jsem se oženil na Moravu, jsem k vám a jim tady velice dobře. No nicméně, co osud chtěl, můj bratr Luboš, se kterým jsem několik let zpíval v jihočeské kapele Ožeráci, se rozhodl ukončit své působení, co si čekal muzikant, tak jsem ho vystřídal v jihočeské kapele Jižaní. Možná tuto kapelu znáte, protože i tady u vás v Kyjově jednou hrála. No a mimo to ještě zpívám s kapelou Macenověnáci, to je tady kapela od vás zase. Takže tak nějak migruju, cestuju. No a mám dceru, to je Štěpánka, mám skoro 10 roků a je celá po mně. Ano, je to asi 14 dní, přišla ze školy, říká, tatko, mám vtip. Já říkám, no nazdar. Tak povídej. No prej, koza jde na nákup a říká kůzlatům. Kůzlátka, jdu do města. Kdyby někdo klepal, tak ho nepouštějte. Mě poznáte podle hesla políp si venínko. Je jasný, kdo to slyšel? Vlk. Koza odešla, okamžitě naběhnul vlk. A Ťuka říká, kůzlátka, kůzlátka, puste mě dovnitř, tady je vaše maminka. A oni říkají, tak nám řekni heslo. A on povídá, políp si venínko. A ty kůzlátka povídají, ty si políp, co chceš, my máme kukátko. No. A já na to navážu ještě jedním pohledem, to mám od Libora Papučka z Brna, jak se takhle potkají dvě myšky. Jedna je z Brna a druhá je z Prahy.
A ta z Brna povídá, hele, mám teď novýho borce, koukni na tohle, koukni. Ta z Brna se na to podívá a říká, cože, hele, když to je normálně netopej, cože, aha, víc za mě, říkal, že to je letec. Ale to je opět v tom muzice, tak nás tady čeká tango, které tady sanžoval pan Pimek. No a já mám napsáno La Comparsita a byl jsem poučen, že to je La Comparsita. No přátelé, jak to dopadne, to je na kapele Vinařinka. Thank you.
Nikolaj Vášiného Tanga, La Kumparsita, Aranži, pana Jiřího Vinta. Jiří, postav se, ukončte. Vášené video, už se ukázat. Tak to budu přátelé na výlet, já mě napadl ještě jeden for. Totiž Miloš Procházka má dvojníka ve Znojmě, je gynekologické oddělení a tam ty primář, to je jak můj bratr, člověče. Fakt ale. No, to je kecám výjimečně. Já nevím, jestli to znáte, je takový primář, to je gynekologi na vizitu, jo, a teď se zastaví u té jedné maminky a říká, tak maminko, kdy vy čekáte miminko? 15. března. Tak dá tvůj postel, říká, a vy maminko? 15. března. Tak také třetí postel, říká, a vy maminko? 15. března. Tak jeho lidé asi 6 dál tolik možný snad. Tak je v té 8. postel, říká, a co vy? Vy taky čekáte 15. března? Ne, já až koncem března, já jsem na tom výletě nebyla. Tak jde. Thank you.
Tak jim řekl, a my jsme se prospívali, prohráli a chtěl se vždycky protáčit do samého finále dnešního programu. No ale já bych mohl tady říct, my se s vámi loučíme a děkujeme a jít domů, ale přátelé, já jsem to udělal jinak. Já jsem se rozhodl tady na ten závěr odcitovat slova mého bývalého kapelníka, kapelníka Lácanky, pana Jošky Kani. Roky, týden co týden hrají muzikanti na hodech a různých akcích v blízkém či vzdáleném okolí. Úžasné divadlo, většině mladé. Včera skončili hody v Čejkovicích a Velkých Pavlovicích. Před týdnem se hodovalo na Vrbici. Říká se tomu živý folklor. Je štěstí, že můžeme na takových akcích hrát a zpívat. Já vím, že přehlídky a koncerty jsou důležité, ale když zahraje muzika na návsi, muzikanti vedou řízným pochodem průvod krojovaných, co je víc. Tady je každý muzikant králem. V tomto prostředí nemám obavy, že by folklor nepřežil třetí tisíciletí, ať si říkají v televizi, co chcou. Je nad ránem, končí hodová zábava, kapela hraje Trnavu a solo plné šovajů verbuje, děvčata se točí v kole, uvratí. Přibírám oči a vidím barevnou scénu Národního divadla. Hraje se prodaná nevěsta a sbor právě zpívá. Proč bychom se netěšili, když nám Pán Bůh zdraví dá? Kdo z nás ví, zda školu budoucí vesele tak uhlídá? Proč bychom se netěšili, když nám Pán Bůh zdraví dá? Jenom ten je pravdě šťasten, kdo života užívá. Pojďte s námi k tanci zpěvu, vzniknout nedopřejte hněvu. Muzika začíná dokola, dokola. Jak nadčasové. Autoři by dnes nemuseli měnit ani notu, ani slovo. Veselost a bezstarostnost mladých, důstojnost těch starších, živá muzika, zpěv, tanec. Dovolím si tvrdit, že právě Smetanova a Sabinova píseň vyjadřuje dědictví, které již přes 140 let oslovuje české a moravské muzikanty. Tož hrajte lidem i sobě pro potěšení a pro radost. Přátelé, to byl závěr. Chtěl bych vám moc poděkovat za vaši pozornost. Chtěl bych určitě poděkovat celé kapele, všem muzikantům, ale samozřejmě i zpěvákům, za to, jak krásně připravili pro vás ten koncert. Zvláště bych chtěl poděkovat panu Vašku Hovákovi, který mě pozval. Vašku, děkuji, je velkou ctí, že jste tady mohli být společně s vámi. Takže, přátelé, zpívali vám vedoucí Sáčková, Petra Tomanová, Jindra Kotek, Vašek Štěrba. Za celou kapelu se s vámi loučí od vídeňského kultu Miloš Procházka. No a samozřejmě za všechno může kapelní Staňa Žurek. Mějte se krásně a někdy mě na viděnou. Ahoj.
Thank you.
Čvátky.